Líbí se mi ta barevnost, mám ráda hlavně v létě nebo i na jaře pestrý barvy, takže ta růžová, ty svítivý neonový barvy, oranžová, zelená. Jsou to takové volné věci na volný čas, ale zároveň hodně slušivý. Nabízí jak tenisky, tak lodičky, takže si každý přijde jakoby na své, že to nejsou jenom sportovní věci, ale i různý overálky, šatičky. Retro bych doporučila pro lidi, které hledají něco nového, nejenom tu klasiku, ale s moderními prvky, které vystihují osobnost zákazníka. Musím povedať, že som si ich zamilovala, pretože jednak majú veľmi kvalitné materiály a táto móda je určená aj pre mužov, aj pre ženy všetkých vekových kategórií.